Tak a teď vám ukážeme naše království. My jsme dali možnost vlastně zákazníkům si namíchat přesně to, co oni chtějí. Úplně podle chuti, podle jejich preferencí, podle toho, jestli chtějí jako mlsat, jestli chtějí jít zdravě. Ale úplně tak naprostá variabilita, vlastně to bylo to naše, to ten náš základ, v čem jsme to podnikání postavili. Vlastně ti výrobci, kteří už jsou dneska na trhu, to jsou ti, kteří dodávají do obchodu, do supermarketu, tam si můžete to, myslí, koupit tak, jak už je. No a u nás můžete přijít na internet a namíchat si ho takový, jaký ho chcete vy. My jsme si mohli dovolit právě zvýšit kvalitu na základě toho, že jsme se nemuseli dělit o tu marži s těmi řetězci, protože my jsme to dávali přímo už těm zákazníkům a ta marže, která jinak jde do řetězců, tak takhle mohla jít do určitý míry do kvality výrobku. Tak tady vidíte naše stránky www.mixy.cz, kde pokud chcete začít rovnou míchat, kliknete na tlačítko Start, kde potom si vybíráte vlastně mezi mysli základy, přecházíte potom na sušené ovoce, oříšky. Teď jsem v sekci něco navíc, kde vlastně jsou čokolády a jelikož máme jako novinku ovocnou čokoládu, tak přidávám si tu do mixu, tady se mi objevuje a můžu teď přejít do košíku. A teď, abychom neporušovali předpisy Křupavého království, tak vás poprosím všechny nasadit čepice a jdeme z kopce. Tady se to všechno odehrává, no. Tohle se je náš základ tady. Ale tady podle objednávky vlastně přišly objednávky, která se vytiskne na papíře. Tak podle ní vlastně se míchá potom ten finální mix. Asi 50% výroby naší je ruční a 50% je jakoby automatizovaná. No, my jsme začínali na Vinohradech úplně v suterénu, v takovém mikrobytečku studentským. Tam jsme měli takový vlastně pult, Tomáš balil objednávky, já jsem míchal to zrní, ty vločky dohromady. Večer jsme vždycky naložili auto, jeli jsme na poštu, tam jsme to tam vysázeli, vyplnili jsme všechny možné složenky a takové věci. No a to, no a druhý den znova. Vlastně, no. Tak tohle je vlastně naše chlouba, linka, jedinečně vyrobená pro nás vlastně, která se skládá z 90 násypníků, kde každá surovina má svůj násypku. Oni dostali zadání celkem už konkrétně od nás, co to má umět a vlastně ta linka je tvořena komponenty, které se používají běžně do jiných linek, ale u nás vlastně není natypický to, že je takhle dlouhá, že má tolik těch komponentů. Toto jsou vlastně nejoblíbenější suroviny mezi našimi zákazníky, liofilizované ovoce, což znamená, že sušeným mrazem zůstává křupavý, nechává si svoji vlastně barvu, chuť, zachová si nejvíc vlastností. Nám to muselo chutnat. My jsme to ochutnávali z našeho pohledu, tak aby vlastně, když to dáme do pusy, tak aby nám to chutnalo jako klukům, který právě o tu úplně zdravou stravu se nezajímají, ale že to nebyla ta primární nebo ta priorita, ta číslo jedna, prostě aby to bylo super zdravý, ale spíš aby to bylo dobrý. Nebyli jsme žádný jako biokluci, jo? Byli jsme prostě normální kluci, kteří chtěli dělat něco, co je kvalitní a co prostě lidi ocenějí nějak dlouhodobě. No?